tě od pámička buky. Pustím co na plat, když k tomu ráda jím, co na plat. Posud si vím, dobře vím, však zaplat, si život osladím. Takže, kdo dneska chybí? Majdalenka a Polenka s Veronikou, taky Pěrka, Zdenka, Majka, Lenka s Monikou. 2, 4, 6, 8. No ale pořád mi to nějak nesedí. Kdo ještě dneska chybí? Ano? Fero, už si prosím tě sedni. No má kdo? V tuhle dobu se chodí do školy? Byla v zámku vězně. No děcka, už je 10 minut po zvonění a vy se teprve vlečete do školy. Ujelme vlak, i poslední metro. Myslíš jako ve Tvrdonicích? Posaď se, ať můžeme pokračovat dál. Tak mi přines. Tak, koho si dnes vyzkoušíme? Fero? Pojď sem, nech sa s tebou zblížim, pojď sem, ja ti neublížim, pojď sem, ja ťa nezbijem. Tak, Fero, jak skončila velká francouzská revoluce? Konec 18. století. Jenže ty neslyšíš, jenže ty neposloucháš. Tak co, Fero? Čekám na signál, ten stojí nepřichází, já tak čekám. Takže za 5, běž si sednout. Já jsem to nebude, tak prosím tě koní. Ne, Pětku, ne, věda jsem zrcený, táta se rozhodl, se spoutu trestat. Takže, kde jsme minule skončili? Tam jsme došli, kdo to ví, kdo pak z vás nepoví. Druhá světová válka. Takže já skončila velká francouzská revoluce, třeba Petr. Já čekám, Petře. No, vidíš, dnes nedočkám. Já jsem polepší. Tak třeba Eva. Evo, jak skončila velká francouzská revoluce? Ještě spí a spí a spí, dívka zaklatá. Tak ty, Matěji. Jsem dysgrafik a dysletik. Jsem dysgrafik a dysletik. Budeme radši pokračovat dál. Otevřete si sešity, diktuji. No, a ještě si pustíme krátké video. Má kdo, zhasni prosím tě. Proč to nefunguje? Petře, skoč pro pana školníka, ať na to přijde opravit. A já vás za tím přečtu známky z poslední písemky. Takže 5, 3, 3, 4. Proboha, to jsou známky. Aspoň, že ty, Veroniko, máš za 1. Že tady pan školní. Znáte Božka, znáte Božka.
přestávku. Nashledanou, žáci. Jsem barbína. Když se na čančám, když se na čančám, když se na čančám. Nebo dej nám odsadu pol, nebo kráva. Teď královnou jsem já. To běžím, jsem jednou, jsem týhle, tak se cítila chvíli. Dnes se na nás přijde podívat paní ředitelka. Proboha, jak to cvičíte? Vždy ty děcka neumí ani dřet. To je teda generace. Chyba ty to věš, a já to vím těž. Chyba ty to věš, já to vím těž. Ještě, že máme za chvilku už padla. Zase je pátek a mám toho dost, tak beru kramle za zády černý most. A pokud mi to D1 dovolí, než minuje hlavu, hodím Prahu za hlavu, jedu jak Pražák, hlava nehlava, mám jediný cíl a přede mnou je Děkuji.